TV Deko uvádí Ticho, už to roste. Když hodně hvězd v září k zemi spadne, je v listopadu zásoba sudů na dně. Zasaďte kosatce. Pěstujte kosatce, odvděčí se vám za to. Zimní obr, vysázejte zimní obry. Keř motýlů, podívejte těch motýlů kolem toho keře. Už uschly? Usušte letní květy. A teď se podíváme na zahrádky, které jsou velmi skromné. Skromné zahrádky. Bývají označovány jako skromné, ale to ne. To je jen falešná skromnost. Ve skutečnosti jsou to odborně sestavené a upravené záhony zeleně. Mniši prostého vyznání vyráběli nápoje a léky velmi profesionálním způsobem, a to nesmíme zapomenout na jisté likéry, jejichž význam je oceňován dodnes. Tady, stejně jako ve 12. století, se stejnou vášní věnují této zeleni s různými léčebnými účinky. Každý záhonek je ohraničený plotem ze zimostrázu s malinkými listy buxusu mikrofila, o němž se může říct, že byl stříhán nebo spíše vypěstován proto, aby moc nevyrostl. Tato trvalka je libeček, neboli Livisticum officinale. Mniši ho přidávali do likéru, nebo docela obyčejně ho uvařili a snědli. Jeho chuť je totiž velmi podobná chuti celeru, ale jeho usušené listy a z nich uvařený čaj je velmi dobrý na trávení. A tento trs bílých květů, používáte je, aniž byste je znali. Myjete si vlasy šamponem, nebo ne? Ano, je to heřmánek, o kterém mluvím. Jeho květy se sbírají od července do září, suší se na dobře větraném místě při 35 stupních, aby si zachovali své vlastnosti. Například 60 gramů květů vařených 1 až 2 minuty ve vařící vodě prý velmi dobře léčí záněty očí, teplotu, chřipku a bolesti hlavy. Pokud se jen spaří, jsou dobré na uklidnění žaludku a prý také sklidní malé děti, které jsou příliš živé. To zase Routa voná dělá už svým pojmenováním čest svému jménu. Pojmenování Routa je odvozeno od řeckého rioma, což znamená ochránit a ochránit před spoustou věcí, protože ve středověku sloužila k zaklínání proti čarodějnicím a taky k ochraně proti hmyzu a blechám. Italové ji dodnes používají k výrobě destilátu grappa, ale pozor, nenatírejte se listy, protože dráždí citlivou pokožku. A tady je kostival lékařský, slavný kostival, oslavovaný po několik století pro své schopnosti spojovat zlomeniny a léčit poranění, otoky, říznutí a jiná poranění. A navíc měl by mít schopnost podporovat vytváření červených krvinek. No, není to úžasné, madam? V této prosté zahrádce je zakleto veškeré bohatství tohoto malého světa. Zasaďte kosatce. V dávných časech olympských bohů byla jedna bohyně, která se jmenovala Iris, a ta, když rozprostřela svůj šál, tak mohla vytvořit duhu. Z této krásné báje si květina s názvem Iris uchovala velkou paletu rozdílných barev, aby zkrášlila naše zahrádky. Ideální období pro sázení nových oddenků na zahrádku je mezi červencem a koncem září. Později by kořeny neměly čas na to, aby dostatečně zakořenily před nastávající zimou, během které kosatce nerostou. Nastala chvíle, kdy si máte vybrat mezi různými druhy, od trpasličích, neboli liliputánských, jejichž výška nebude větší než 20 cm, až po velké kosatce s vousy, jejichž kvetoucí stonky dosahují až 1,20 m. Připravte si půdu na sadbu. Zem by měla být dobře drenážovaná, protože tam, kde se drží voda, by oddenky mohly schnít. Jestliže je půda jílovitá, místo toho, abyste tam přihodili písek, který se špatně spojuje s tímto složením půdy, smíchejte ji raději s velkým množstvím humusu nebo dobře rozloženým kompostem. Váš záhonek je dobře připraven, můžete sázet, ale není to jen tak. Na pečlivosti, které sázení věnujete, záleží zakořenění a štědrost květenství. Důležité je, aby kosatce byly co nejvíce na slunci, proto usaďte kořeny směrem na jih a pupence na sever, a tak zabráníte tomu, že v době růstu je budou listy stínit.
Nikdy nedávejte oddenek do jamky, kde ho hned přikryjete hlínou. Mohl by tak uhnít, nedostane se k němu slunce. Raději ho zasaďte spíše na povrch a úplně ho nezasypávejte. Nechte zadní stranu oddenku na slunci. Jestliže máte těžkou půdu, zasaďte je stejným způsobem, ale tentokrát na malý kopeček. Velké kosatce by se měly sázet vzadu na záhonku při dodržování vzdálenosti 40 cm ve všech směrech. Vpředu dáte kosatce prostřední velikosti 25 cm od sebe a nakonec na okraji záhonku trpasličí neboli liliputánské kosatce 20 cm od sebe. Lepší než je smíchat dohromady je sázet je po skupinách 5 až 7 rostlinek stejného druhu. Tak si v době jejich květenství ještě mnohem více vychutnáte jejich mimořádnou krásu. Až uvidíte tyto oddenky, jak se smíchaly, pochopíte, proč je důležité respektovat vzdálenosti a také, jak slunce vzadu na kořenech podporuje vytváření budoucích květů. A zatímco je budete protrhávat, vaše hbité prstíky prokážou, jak jsou zručné. Proč nevyjít vstříc všem těmto požadavkům květiny barvy duhy? Zimní obr. Možná máte to štěstí, že bydlíte u moře někde mezi Mentonem a Dieppem, a tak si můžete natrhat v písku tenhle divoký špenát, jehož tlusté listy mají zvláštní chuť a jedí se jak syrové, tak uvařené. Ať tam bydlíte nebo ne, a abyste měli jistou sklizeň, nejlepší způsob je zasadit špenát na zahrádku. Některé druhy se vysévají už na jaře, jako Spas Hybrid F1 nebo třeba kadeřavý špenát. Některé se vysévají v červenci až srpnu a jejich rychlý růst dovolí sklizeň nejpozději za 2 měsíce. Nebo můžete od srpna do září zasít druh zimní. Je to zimní obr. Jmenuje se tak proto, protože odolává mrazům a sklízí se od října do dubna. Špenát vysévejte do země, ve které se nepěstoval po 3 roky. Vysiluje totiž zem. Půda se složením pH neutrálním mu velmi vyhovuje. Připravte si je a přineste rozložený hnůj nebo i čerstvý, který vryjete přímo do půdy. Rozrabte hlínu a potom uhrabejte záhonek a napněte provázky 30 cm od sebe. Sázecím kolíkem vyznačte řádek, brázdu 2 cm hlubokou, do které vysejete semínka přesně 3 cm od sebe. Až povyrostou, tak je budete muset protrhat a nechat jen jednu rostlinku každých 10 až 12 cm, aby se dobře vyvíjely. Uhrábněte a uhlaďte zem a pak vše zalijte. Klíčení je rychlé, za 4 až 6 dní. Celou zimu tak budete moci chroupat salát, který je pochopitelně navíc bohatý na železo a kalcium, tak jako Pepek námořník. Keř motýlů. Na zahradách bývá keř, jehož půvab je zastíněn nádherou motýlů, kteří jsou do něho zamilovaní. Milují ho tak, že se mu přezdívá keř na motýly. Jeho pravé jméno je ale Budleia Davidy, neboli Komule Davidova. Dospělý může měřit 3 až 4 metry a díky jeho statnému a vznosnému vzrůstu budí na zahradě velkou pozornost. Od července do září mohou mít hrozný jeho květu barvy od tmavě fialové až po bílou. Existuje také zvláštní druh globosa, který se v květnu pokrývá skupinkami oranžových bobulek květů. Je zimomřivý. Dopřeje mu teplejší podnebí a aby trochu zesílil, můžete ho, než nastane podzim, lehce ořezat. Asi tak 50 cm víc ne, protože jeho větvičky nejsou tak odolné jako jeho bratranci, kteří kvetou v létě. Ty můžete ořezat až do 50 cm od země. Jim pak hned na jaře vyrazí větvičky, které mohou být až 2 metry dlouhé a které tak budou mít hrozny ještě krásnějších květů. Měli byste ořezat zvadlé květy, které keři ubírají na kráse. To také pomůže pupencům druhotného květenství se vyvíjet tak, jak potřebují. Většina těchto keřů se prodává ve velkých květináčích, což umožňuje je vysazovat v každém ročním období, ale nesmí mrznout. Lepší, když ji koupíte rozkvetlou, abyste si byli jisti její barvou. Některé druhy jsou trochu vybledlé, mohli byste být zklamaní. Rostlinka není náročná na kvalitu půdy, vyhovuje jí chudý a hlavně vápenitý terén.
Neopovrhne ale ani dobrou zeminou s humusem, který usnadní její zakořenění. Vyhledejte pro ní místo na slunci, vykopejte jámu třikrát větší než je květináč. V kolečku smíchejte polovinu vykopané hlíny s prstí, z listí nebo kompostem. Pěkně to promíchejte, ať je provzdušnělá, než ji dáte do jámy, do které pak budete moci zasadit bal. Předtím ho ale dejte namočit do vody, případně rozmotejte kořeny, čímž jim umožníte se lépe usadit. Půdu překryjte suchými listy nebo hydroponickými kuličkami, aby se zem rychle nevysušila. První rok nezapomeňte dostatečně zalévat, aby keř dobře zakořenil. Uvidíte za 2-3 roky, vaše zahrádka se stane místem motýlých hrátek. Vyváží to i vaše případné obavy z rozmnožení housenek. Už uschly? Celé léto se nechat okouzlovat jejich květy, radovat se z nich a pak je nechat odejít. Když skončí léto, odnese sebou i vaše květy. Zůstanou vám jedině, když jste pracovití jako mravenečci a každé ráno, než žárem vyblednou, jdete utrhnout růži, co vykvetla, nebo její sousedky ze záhonku. Nebo ještě další divoké květinky v okolí ve stavu, kdy nabízejí svou nejkrásnější podobu k tomu, aby se usušily. Růže i ostatní květiny vyžadují, aby se natrhaly časně ráno s květem, který se teprve rozvine. Jestliže je už rozvinutý, upadnou mu při sušení všechny lístky. Obalte kytici do tvaru kužele novinovým papírem, než ji pověsíte květy dolů. Když se budou takhle květy sušit, zachytí mízu, která je ve stopkách. Jestli na to máte opravdu málo času, můžete je rychle usušit v troubě při teplotě 80 stupňů. Nechte je tam 5 hodin, dvířka nechte pootevřená. Tak příliš nestratí svou svěžest. Zasadili jste slavněnky, byly krásné a teď všechny uschly? Pak jsou připraveny k tomu, aby se navlékly na kovový drátek, který nahradí jejich příliš křehké stonky. Dá se říci, že je to jednoduché. Protáhněte drátek ze zadu květem, provlékněte ho středem okvětních lístků. Ohněte konec drátku a zapíchněte ho do středu slaměnky. Hortenzie usušené na konci září budou tvořit základ kytic, do kterých přidáte všechny květy a divokou trávu, kterou jste jako ti pilní mravenečci nazbírali. Můžete si přitom zaspívat tak jako já a ještě si můžete i zatancovat. Vyrobila TV Deco v roce 2006.